Dobrý den, rugbyový světový šampionát v Japonsku má za sebou základní fázi a osmička nejlepších výběrů planety se chystá na čtvrtfinále. Nejsilnější příběh zatím napsala domácí reprezentace, která bez porážky a poprvé v historii prošla do vyřazovacích bojů. Turnaj se musel také vypořádat s tajfunem, kvůli kterému bylo bez náhrady zrušeno několik závěrečných zápasů. Ze hry venku jsou semifinalisté z roku 2015 Argentinci nebo tradičně silní Skotové. Jaká byla úroveň zápasů v základních skupinách a co přinese playoff, tak o tom se ve druhém vydání podcastového speciálu Rugby Focus budeme bavit s Jindřichem Šídlem, komentátorem Seznam zprávy. Vítejte. Hezký den. Markem Švířem, expertem České televize. Dobrý den. A Otou Dubnem z webu ČTSport.cz. Dobrý den, ahoj. Od mikrofonu zdraví Jiří Kalemba. Tak než se dáme do hodnocení zápasu a skupin, tak pojďte mi, pánové, říct nějaký váš oblíbený nebo nejsilnější moment, hru, akci z průběhu základních skupin. Jindřichu, můžeme začít od vás. No já chci říct za to, že to dáváte v nesmyslné časy. Jo. Že se omlouváme. Je to, dělejte s tím prosím do příště něco. Ale z toho, co jsem viděl, tak mně se asi nejvíc líbil celý zápas Wales-Austrálie. Jednak jsem přál Walesu, aby vyhrál, ale i způsob, jakým to vlastně Australani dotahovali na konci, byl impozantní a ten zápas byl z mého pohledu asi zatím nejlepší, co jsem na to mistrovství viděl a mrzí mě, že se teda nedostalo na zápas, na který se vždycky těším, i když často je to nuda, ale většinou mě baví a to je Francie a Anglie. Jo, to, že se musí mistrovství se tam odkládat nebo respektive rušit zápasy bez náhrady kvůli tajfunu je vlastně trochu bizarní. Že? K tomu se ještě asi trošičku dostaneme, jasně. Takže máme to nakousnuté. Marku, co ty? No, mě vždycky zaujmou výkony nejslabších týmů na mistrovství. Letos mě strašně překvapila Uruguay, která měla úžasný zápas s Fidži. Hráči Uruguaye tam nechali duši na hřišti a konečně vyhráli na mistrovství světa, takže to byl pro mě nejsilnější moment. No a samozřejmě výkony Japonska, který jsou neuvěřitelný, co předvádějí. No a moji oblíbení All Blacks jdou správným směrem, takže tam není co komentovat zatím. Ota. No, tak Wales, Austrálie bylo řečeno, Japonci byli řečený, tak mě zaujalo, že se do hry vrací kníry teda, ve velkým docela. A pak moje oblíbená úchylka a to hymny, takže jsem si užil zase vrchovatě. Protože jako 150-kilový chlap, když jako brečí při hymně, tak je to prostě něco jako vlastně skutečného pro mě. Dobře, takže od každého trošku a pojďme na hodnocení základních skupin. Ve skupině A, tedy jak už jsem naznačil v úvodu, se přepisovala rugbyová historie. Japonci postoupili do čtvrtfinále a to bez porážky. A tam Cherry Blossoms hráli s evropskými giganty Irskem, Skotskem. Co tě, Jindřichu, na jejich hře a výkonu nejvíc překvapilo? No, za prvé rychlost, v jaký hrajou. Mně přijdou, že jsou neuvěřitelně rychlí Japonci. A za druhé mě vlastně překvapilo, jak dobře hraje Japonsko rugby. To já to zkusím vysvětlit. To není tak úplně samozřejmě žádný objev, protože oni už minule vyhráli tři zápasy na mistrovství světa v Anglii, což byly předtím za všechny ty účasti od roku 87 měli jediný vítězný zápas. Letos vyhráli všechny. Ale vlastně Japonsko může tak jako sloužit jako překvapení pravidelně, protože my je vlastně nemáme šanci vidět téměř za ty 4 roky. Jo? Oni nehrají ani rugby championship, to znamená to mistrovství světa jižní polokoule, se to dá tak nazvat. Do Evropy vlastně začali jezdit na ty podzimní turné na jeden zápas před 2 lety. Tady hráli s Walesem a z Anglií, oba prohráli, byť ne nějak významně. Takže vlastně jako každé setkání s Japonskem je velké překvapení, jako jak rychle oni dokáží za poslední, řekněme, 8 let. Já jsem je předtím vůbec neregistroval, jestli to jen, jak by se přiznám. Já nejsem žádný jako expert. Marek asi o nich věděl dřív. Já jsem na ně koukal šokovaně v Anglii. A teď vlastně i ten další, ty 4 roky, ten pokrok, který udali bytě, že nedomácí prostředí a tak, tak je teda fascinující. A já jsem četl zajímavý článek v britském tisku, kde Woodward, teda mistrů světa 2003, říkal, že tohle je jako důkaz toho, jak je rugby nesmyslně uzavřené a jak ten elitní klub těch, řekněme, 4 země na jihu a těch 6 evropských mezi sebe nikoho nepouští. A že vlastně tohle je jako velikánský průlom, kdo naposledy dokázal se takhle prolomit do té světové elity. Možná naposledy se jim trochu blížila jako Itálie, ale to už je taky jaký příběh. Takže že to spíš ukazuje na to, že to je fakt jako uzavřená společnost a že si to Japonsko říká o to, aby jim dostávalo častěji šance hrát s těmi nejlepšími týmy světa. Kam se pak až dostanou, to je otázka. No, je to asi možná i jako obdivuhodná ukázka nějakého systému, protože tohoto se nezrodí přes den. Samozřejmě chápu, že ten domácí šampionát byl určitým cílem, ke kterému se vázala asi velká práce, ale i tak je to obdivuhodné, co Japonci dokázali. A hlavně, čím se herně ještě posunuli oproti
šampionátu 2015, kde šokovali už tou výhrou nad JAR a teď teda se konečně dostali do čtvrtfinále. Tak strašně důležité je říct, že Japonci mají nejvyšší možnost, jak financovat rugby, protože to sponzorují všechno velké firmy. Japonci po roku 2015 se vlastně rozhodli, že chtějí zlepšit rugby na té klubové úrovni, takže založili klub Sunwolves, který začal hrát super rugby od roku 2016. Přesunuli se do toho týmu všichni hráči národního týmu, včetně těch naturalizovaných hráčů. Takže získali obrovskou kvalitu a během 3 let vypilovali tu svoji hru natolik, že jsou schopní konkurovat těm nejlepším evropským týmům, možná potažmo i týmu z jižní polokoule. Další důležitý aspekt je, že na klíčové posty vlastně nemohli používat japonský hráče, protože neměli až takovou výšku a takovou váhu. Takže celou druhou a třetí řadu ve své podstatě naturalizovali. Jsou tam hráči z Austrálie, z Jižní Afriky i z Nového Zélandu. Tím hrozně oživili tu rojovou hru. Mohli jsme právě vidět ze zápasem s Skotskem a Syrskem, že ty rojníci absolutně vymazali svého soupeře, takže tam je velký progres. No a samozřejmě poslední složkou je trenér. Každý si říkal, že Eddieho Jonese bude těžko někdo nahrazovat, ale Jamie Joseph, bývalý All Black rváček Nového Zélandu, je velice kvalitní trenér, který má obrovské zkušenosti z Nového Zélandu a výborně se mu to daří přenášet právě do toho japonského týmu, takže tam je asi největší síla v tomhle. O to, já když jsem sledoval zápasy Japonců, tak rychlonohý křídelník Fukuoka mě jako hodně udivoval, právě jaké sprinty, jakou rychlost dokázal vyvinout. Je ještě někdo, kdo tě po třeba individuální stránce v japonském týmu trknul, nebo koho bys vyzdvihnul za jeho určitě výkony? Určitě bych vyzdvihnul Kotaro Matsushimu zadáka, který požil 5-5 a hrál neuvěřitelným přehledem ty akce, který hraje zadák, že to jsou ty překopy a podobně, jako řešil jako s obrovským přehledem. A potom mlýnovku Jutaka Nagareho, který proti právě proti Skotu prostě hrál naprosto bez chyby, dirigoval tu hru a vlastně v tom prvním poločase vlastně nedostal vůbec jako Skoty k tomu, aby se dostal nějaký hře. Ale ještě bych navázal na to, jak vlastně velký úspěch to je pro nejen pro Japonce, ale jak vlastně pro jakoukoliv zemi jako mimo tu špičku. Vlastně Japonci jsou čtvrtý tým mimo tu top 10, o který jsme se tady bavili, který dokázal postoupit do čtvrtfinále. A je to první od roku 2007, kdy postoupil Fidži. Ono se jako počítalo, že Japonci vlastně jsou ten tým, co mají největší šanci udělat na ten průlom, ale že to udělali tak, že vyhrajou skupinu. Je to vlastně první takovýhle tým, který dokázal porazit 2 soupeře z tý top 10 na jednom turnaji. Jo, předtím se to dokázal krát Samoa v 95. naposledy, což je taky obrovský úspěch. A Japonci mají teďka sérii 6 zápasů vyhraných na mistrovství v řadě, což se povedlo jenom těm jediným 4 týmům, kteří vyhráli titul. Což je, to je jako vlastně jako naprosto úžasné. Tam se čekalo, že Japonci by mohli třeba zvládnout jeden z těch zápasů třeba s těmi Skotama a postoupit z druhého místa. Ale že vyhrajou skupinu a v těch obou zápasech, jak s Irskem, se Skotskem byli jasně lepší. Tam je prostě vidět, jak obrovský posun udělali vlastně tím, jak oni dostali to mistrovství, že jo, tak jakoby nějakým způsobem začali připravovat už v tom roce 2015, udělali tam jako dobrý výsledky a teď se prostě jakoby zúročilo ta dlouhodobá práce, kterou tam vedou. A podle mě nejsou bez šanc ani proti Jižní Africe. No, ne, potřeba ještě vlastně říct férově vůči nim, že oni byli první tým v dějinách mistrovství světa, který minule v tom roce 2015 nepostoupil, přestože vyhrál 3x ve skupině. Že? Že už vlastně tehdy to byla smůla, ta porážka se Skotskem, jo? Ale že to fakt je jako stálej progres. No, to se asi nejvíc ukázalo třeba proti Irsku, ne? Ten zápas, který dokázal jako otočit, kdy prostě Irové se po tom úvodním vystoupení proti Skotům zdály v podstatě jako neporazitelný, nebo alespoň v tak jako dobrý formě, že prostě jako se říkal, ok, tak jako Japonci, co asi proti ním, ale právě ten výkon proti Irům ukázal, jako jak asi vyspěli a jaký kus práce a ty 4 roky ještě i jako takticky a ne, jako u Japonců disciplína asi jako zbytečný hovořit, ale i co se týká toho jako takovýhle typ zápasu vlastně otočit nebo zvládnout, ne? Bylo to určitě založené na dobré taktice, ale hlavně Irsku vzali Japonci vítr z plachet, když přehráli v roji. Uh-huh. Ve své podstatě ve všech standardních situacích vyhodili, jak by to byl out nebo mlín, tak to najednou Irové znejistili a neměli dobrý míče, jednoduchý prohru a tím vlastně prohráli. Japonci potom tím dobrým nasazením tady
jsme zmínili supermlínovou spojku, ale jejich náhradnice a celá ta lavička, vlastně, která je pro ty zápasy tvořená, tak ta má ještě daleko větší sílu než ta základní sestava, a v tom nad tohle Japonsko teď hrozně těží, že dokáže do té hry v druhém poločase poslat 7-8 hráčů, kteří to úplně otočí ten průběh té hry a dokážou udržet to tempo. Už jsme tedy nakousli druhý postupující tým ze skupiny A, Irsko. Irové v posledním utkání se samou přišli o vyloučeného Bandy Akiho, kvůli kterému do Japonska odletěli právníci, aby bojovali za to, aby mohl hrát ve čtvrtfinále. Nic moc se jim ale nepodařilo vyjednat, protože Aki dostal stupku na 3 zápasy, tím pádem na mistrovství dohrál. Jak moc velká ztráta to, Marku, je pro nadcházející souboj se Zélandem? No, Irsko po odchodu svojí ikony Briana O'Driscolla, který hrál na 13 vlastně v útoku, marně hledá nějaký dobrý hráče do útoku, nebo tak kvalitní, jako byl Driscoll, který tu hru tvořil. Takže tam se točí spoustu hráčů. Během 2 let se tam otočilo 7 nebo 8 hráčů na těch postech a v současné době si myslím, že to úplně tak velká ztráta pro Irsko nebude, že ty náhradníci jsou adekvátní za něj, ale Irsko má hodně málo šancí proti Novému Zélandu, protože těch nábojů, jak vyhrát, už mají čím dál míň a All Blacks teď získali strašný sebevědomí díky utkáním ve skupině a celému tomu průběhu, zranění žádný nejsou a tak dále. Kvalitně si rozumějí, jsou odpočatý, teď jim odpad zápas, takže si myslím, že mají velkou výhodu oproti Irsku. No a ještě teda jeden poznatek k Irům. Skoty zdemolovali 27-3, prohráli s Japonskem. Jaký máš ze Sexna a spol dojem zatím na turnaji? Já jsem toho za stolik neviděl, ale mně jsou Irové jak nějak přirozeně sympatický vždycky. Je to sympatická kultura a všechno. Ale jako, nevím, asi už není náhoda, že vlastně oni se jako nikdy třeba na to mistrovství světa nedostali do čtyřky. Jo? Vlastně jediný tým ze severní, z té silní pětky, řekněme, ze severu, oni nikdy nepostoupili přes čtvrtfinále. A mám takový dojem, že vlastně oni jako dokážou vyhrát Six Nations, dokážou toho udělat Grand Slam, a jako na to mistrovství se tak vždycky tak jako něco najednou chybí. Jo? Nevím, co to je, neumím to pomenovat, ale vždycky, když slyším, že Irové jsou spolu favority mistrovství světa, bez ohledu na to, jak vysoko jsou v tom žebříčku, jak si říkám, proč se to už nikdy jako někde v době, kdy tam hrál BOD, a proč se to nepovedlo tehdy. Jo. Oni v roce 2011 před 8 lety porazili ve skupině Australany, že jo? Což byla tenkrát jako velká senzace, a taky to přes to čtvrtfinále tehdy nedali. Jo? No, je to asi taky daný trošku tím, že oni mají top hráče, ale za nimi je obrovská mezera a nejsou tam žádný ty adekvátní náhrady, kdy vlastně třeba vypadne Sexton a místo něj můžou hrát 2-3 hráči, který jsou ale o půl úrovně níž a vlastně tu organizaci hry nezvládnou tolik, a potom proti těm silným týmům je to znát. Samozřejmě, když se jim podařilo 2x porazit All Blacks, tak to byli úplně v top sestavě a ve své podstatě bez jakéhokoliv zranění vyšlo v tom zápase úplně všechno, co mohlo, a to bylo vlastně velký štěstí, jako beru to tak, a oni nejsou schopní tenhle ten stabilní výkon udržet nějakou dobu, 2-3-4 roky. Opravdu je to vždycky záležitost jedné sezóny, kdy vylítnou nahoru a potom se zase snaží udržet aspoň do 5. místa. Dost tedy bylo skupiny A, pojďme do Bčka. Tam vrchol přišel hned vlastně na úvod, zápas All Blacks Springboks, duel, který měl určit a nakonec tedy určil i vítěze té skupiny. Co tohle utkání obou týmech řeklo, a hrál nějakou významnou roli fakt, že to pro oba soupeře byl vstupní test v základní skupině, o to, že to prostě byl samotný úvod šampionátu? To je hrozně, že už tak dávno, že se to skoro nepamatuju. Ten turnaj je hrozně dlouhý. Já si myslím, že to byl z jistého pohledu takový jako lepší test mač. Ta skupina byla rozhozená úplně jasně. Tam prostě byly 2 top favoriti a zbytek prostě, tam se hrálo fakt jako o třetí místo se nehrálo, prostě Itálie byla taky jasná. A tam byly podle mě ty rozdíly kvalitativní mezi těma týmy byly největší. To znamená, že pro Jižní Afriku i pro Nový Zéland to byl vlastně jediný vážný zápas v té skupině, kde si teda mohli něco zkusit a vlastně mohlo jim teoreticky být jedna ten zápas dopadne, protože jsou to oba týmy, který vědí, že můžou porazit kohokoliv a že můžou se potkat znovu ve finále. A ta pravděpodobnost, že se ty dva týmy znovu v tom finále potkají, není úplně zanedbatelná. To znamená, že co to řeklo? Tam já jsem viděl statistiky, z tohoto pohledu to byl naprosto vyrovnaný zápas, akorát prostě Jižní Afrika udělala jako víc chyb, víc takových těch faulů, prostě protestní kopy a podobně, takže a proto prohráli. Jinak jako z nějakého herního hlediska to byl naprosto vyrovnaný zápas. A co to může říct? No,
Jako předchozí čtyři zápasy jejich skončily s maximálním rozdílem 2 bodů ve skóre. To znamená, že tohle byla, řekněme, pro Jižní Afriku jako výjimka, prohráli o 10, ale jakoby, že by to něco znamenalo pro ambice kterýkoliv z těch 2 týmů směrem pro playoff, tak podle mě ne. Mně přišlo, že ten zápas byl důležitý z toho pohledu, že jako, nevím, jestli si All Blacks musí jako upevňovat sebevědomí, možná to taky mají zapotřebí, ale že to jako upevnilo image All Blacks jako z těch týmu, který přijede na mistrovství vždycky, aby ho vždycky vyhrál, byť se mu to ne vždycky povede. Že? Že já jsem nikdy jsem před šampionátem tolikrát nečet, jako že jestli někdy je šance, že to vyhraje někdo jiný, takže to je letos. Jo? I s lidmi, s kterými jsem o tom mluvil, říkají, no, jako asi All Blacks, že jsou vždycky hlavní favoriti, tady Brazílie ve fotbale, když nevyhraje Brazílie, jak je to zvláštní. I když se to stává často. Často se to stává. Jasně, stává se to často, ale vždycky je to největší atrakce toho šampionátu. A přece jenom oni nevyhráli letos rugby championship, byť se to hrálo jiným systémem, nevyhráli, že měli 1-1-1 bilanci no, s těma soupeřima třema. Takže se možná zdálo, že po té velké výměně, která tam přišla po mistrovství světa 2015, že se znám z Evropy a z toho, co čteme, zdálo, že jako se ne, možná úplně podařilo ten tým jako už složit tak, aby zase kraloval jako v těch letech 2011, 2015 a tenhle zápas nás toho tak trochu vyvedl, že oni fakt asi nemají problém složit jako několik špičkových týmů, který každý bude patřit k finále, do finále mistrovství světa. My jsme tady o tom asi mluvili v tom prvním podcastu před mistrovstvím, přesně tohle to jsme zmiňovali, nebo říkal to David Kozohorský, že jestli jsou All Blacks někdy porazitelní, tak asi na tomhle šampionátu chybí Richie McCaw, Den Carter, takový ty jako opravdu ikony světového rugby. Ale i tak teda na vás udělali dojem, že přijeli jako naprosto v pohodě. No, zahodili vlastně tu myšlenku toho, že jsou nějak slabí. Obzvlá, jako viděli jsme, že strašně zrychlili strašně útok. Trošku trenér proházel ty posty a vzal nový útočníky, který jsou založený na krutý atletický přípravě. To jsou bývalí sprinteři oba dva, jak Sevu Rees, tak Breč na levém křídle. Uvidíme, co postaví proti Jižní Africe. Četl jsem nějakou myšlenku, že to bude opravdu zabijácký útok, který Jižní Afrika nebude stíhat. Ale musíme si říct, že Jižní Irsko. Afrika do toho, teda Irsko, pardon, omlouvám se. Jižní Afrika, já jsem chtěl mluvit víc o tom zápase Jižní Afrika, yeah. All Blacks. Tam Jižoafričani nenasadili úplně to nejlepší, co měli, do útoční řady obzvlášť. Chyběly tam obě křídla rychlí, který neprověřili All Blacks. Takže uvidíme, jak se jim bude dařit. No, Jižní Afrika to nebude mít vůbec lehký, ať ve čtvrtfinále nebo v semifinále, bude pod velkým tlakem domácího vyprodaného stadionu a tak dále. Může udělat chyby, viděli jsme, že se psychicky složila na minulém mistrovství světa, může se to stát i teď, vůbec to nevylučuje. Teď se dostaneme k tomu tajfunu zmiňovanému, kvůli kterému se zrušil i zápas Nový Zéland Itálie, takže Italové vlastně potom teda Novozelanděné po tom vstupním testu už neodehráli ten druhý, řekněme, nejkvalitnější zápas, mají teď jako přešlo finále delší klid. Nikdo se jim nezranil, takže můžou být opravdu hodně v klidu. Ale k tomu zápasu přišla kritika z italské strany od Sergia Parise, který vlastně pořadatelům vytkl, že nemají B variantu, že vlastně když věděli, že v tomto období se ten turnaj bude hrát, tak říká, že kdyby All Blacks potřebovali v tom utkání body, tak by se určitě hrál. Bylo to takové trošičku samozřejmě jako jak bych to popsal? Pod vlnou emocí. No jako by přišlo, jste... jo, ublížené. Bylo to takové trošku ublížené od Italů, že jako ten zápas jim nebylo možné dohrát, ale co se jako týče těch záležitostí kolem tajfunu o to, jak to podle tebe pořadatelé měli udělat? Já si myslím, že to rozhodnutí, byť asi je podle pravidel, asi není jako dobrý moc pro nikoho. Ano, dá se říct, že jako ty týmy, které nehráli a postoupili do finále, že tím jako získali čas, můžou se jim uzdravit hráči, nemusí a tak dále. Ale jako i pro tu image toho sportu podle mě to je jednoznačně negativní věc. Teď jako, si představte, že tam letíte a tam je, zápasy. To je jedna věc, ale, a čau. Ale prostě rugby má image prostě chlapskýho, ale strašně férovýho sportu. A teďka ta poznámka toho Itala o tom, že prostě kdyby... Teď si představme virtuálně jiný svět, prostě, kde vyhrála Jižní Afrika nad Novým Zélandem, takže prostě by to bylo, že by měl Nový Zéland, řekněme, 10 bodů, Italové 11 prostě. Hrál bys ten zápas nebo nehrál? No. Jo? Parisi se myslí, že by se asi hrál. No. To je právě ono. Jako, samozřejmě je to spekulace, jo? Ale dovolila by prostě rugbyová federace to, aby Nový Zéland skončil ve skupině?
To jako ty zápasy, takhle zaplať pánbu, já jsem hrozně rád, že se odehrálo Japonsko-Skotsko. No. No, že tam jako nedošlo k žádným debatám, že prostě ty Japonci si to vybojovali, ty Skoty přejeli a Skotové si nemají na co stěžovat. Jo. Ale okay. To, co jsem četl ještě před zápasem Anglie, Francie, který byl taky zrušený, že vlastně jako oběma těm týmu mohlo tak jako trochu jít o to prohrát, jo, ten zápas, protože Angličani vyhráli tu skupinu i po tom zrušeném zápase, ale jdou teďka na Austrálii. A v semifinále jdou, pokud dokáží udělat porazit Austrálii, tak mají All Blacks. Jo. Kdežto ta druhá strana se zdá možná o něco, i když víme, jak dopadli s Walesem minule, jo. Ale přece jenom jako ten Wales a ta cesta je teoreticky možná, by někdo řekl o něco snaží. Takže já úplně s váma souhlasím, že se to prostě, že je velká škoda, že se to nebude hrálo a překvapuje mě, že to tam není úplná novinka, že jo, ty tajfuny, to tam tak jako často bývá v tomhle ročním období. To asi že jako při... si vsadit tam ve zemětřesení někde no, a tajfun, no. Tajfun. A že při plánování toho šampionátu na tohle období prostě neměli přesně variantu B, jo. A nebo prostě tak jako těch stadionů je tam dost a určitě jsou některý i krytý, ne, tak se to jako dalo někam hodit. On to byl právě na velký stadion, zejména, zejména ten zápas Francie-Anglie, ten byl podle mě na tom hlavním. To je jako dalo se to posunout voden tam, voden na druhým směrem, že jo, přece jenom ten turnaj trvá 6 týdnů, jako dal se podle mě najít jiný termín, no. To prohlášení je možný, že prostě ty pravidla prostě ty týmy podepisují, údajně to prý podepisovali ještě těsně před turnajem, jako že se s tím neseznámili, jako to je možná jedna věc, ale možná je to nějaký třeba jako pravidlo 86, jo, jako co se stane, když nebude možný vyhrát zápas, nikdy se to v historii nestalo, že jo. Ale to je něco podobné, jako že postupující skupiny může rozhodnout los. Taky se to stalo někdy v roce 62 na mistrovství světa v Chile možná, jako měli tam také fotbale. Jo, ale to pravidlo tam je, že to je prostě osmý pravidlo postupu ze skupiny je los. Jo. Taky se nepočítá s tím, že to někdy stane, ale stát se to může, že? Marko, ty si ještě vlastně ten Sergio Paris, ten byl pod vlnou velkých emocí, protože měli se zápasem s All Blacks, už plánovali dlouho, že skončí s kariérou dva hráči Itálie, obzvlášť ten pilíř, mu teď nemůžu přijít na jméno, ale ten, myslím, hrál 107. nebo 108. zápas a měl to být vrchol jeho konce kariéry a ten se tam vlastně z toho složil. Mm. A myslím si, že Sergio Paris je prostě srdcař italský, který k tomuhle musel dát prohlášení a vlastně tímhle prohlášením se postavil hlavně za tyhle dva hráče, který se s tím chtěli rozloučit. Myslím si, že nespekulovali na tom, že by mohli nějak All Blacks přeskočit nebo něco podobného, ale byl tam hlavně tenhle ten důvod. No a když ještě zůstaneme u tajfunu, tak zase pozitivní image vůbec jako pro rugby jako takové udělali Kanaďané, kteří nějak nelamentovali nad tím, že jim bylo zrušeno utkání z Namibií, kde teda mohli hrát jako o vítězství a vlastně se vydali uklízet ty napáchané škody, že vlastně šli jako vydali se prostě do někam do vesnice a prostě tam odklízeli věci, které tam byly po tajfunu. Tak to je zase asi jako taková jako ryzí ukázka toho, ne jak... Tak já si úplně jako nejsem přesvědčený o tom, že to dělají jenom rugbysti. Myslím si, že by to udělal každý sportovec, který by zrovna v té oblasti byl, který, co by se, kdyby se tam něco stalo. To Lukáš říct. Krpálek by tam asi třeba šel, ale já nevím, jestli... Jasně, tím nemyslím ty movitý sporty, jako je fotbal a hokej, ale za rok je tam olympiáda a bůh ví, čeho se dočkáme, kdo tam bude uklízet po dalším tajfunu, který mu bude být klidně na olympiádě. Krpálek, přesně, tak budou tam juristi. Olympiáda na 6. v srpnu, to jsou ty tajfuny. No, tam bude asi 40 stupňů, no, tu dobu zase, takže to je... Co na to říct prostě, jako zvolili to prostě jako pořadatelskou zemi, no. Jako co k tomu říct? Což je mimochodem asi dobře, jo, jako... To rozhodně. Jsem měl tendenci na to svýho času koukat jak na mistrovství světa v Kataru, jo, ale to jsem fotbalový, ale tenhle ten názor jsem naštěstí jako už přehodnotil dávno, že to je fakt asi dobře, že se to... Je to rozhodnutí ekonomický nebo biznisový do jistý míry, ale tomu, jak by to nijak neuškodí, na rozdíl od mistrovství světa ve fotbale v Kataru, což je prostě zvířeckost, nebo jak to říct, zuběřilost. No, to uvidíme, jak to viděli jsme na atletice, jak to tam se padaly divácký rekordy a tak. Pojďme do C-čka. Tam se také jako hodně už věcí vyřešilo prvním zápasem mezi Francií a Argentinou, který navíc pro rugby dost netradičně skončil šarvátkou. Čím to, Marku, že Argentina na Francii a potažmo ani na Anglii teda neměla? No, tak Argentina má velký problém, trenér, hráči, tam je špatná komunikace. Trenér Ledesma vůbec nedokáže navázat vlastně na práci Hurkáda, který předtím měl 6 let tým.
a udělal s ním neuvěřitelné úspěchy. Hádá se s hráči, vlastně, pak se s nimi usmiřuje, má velký problém s útokovkou, protože ve chvíli, kdy vyřadí Sancheze ze sestavy, tak nemá adekvátní náhrady a Argentina hraje polovičně a myslím si, že ani v týmu není tak dostatečná disciplína na to, aby prostě zopakovali ty výkony, na které jsou u nich lidi zvyklí. No. Je tam tenhle ten komunikační problém a myslím si, že Ledesma u toho dlouho nevydrží. Byl to super hráč, je to super trenér Roje, který se prosadil v Austrálii, ale bohužel jako hlavní trenér totálně zklamal z mýho pohledu. Pojďme k Angličanům. Ti složili reparát za fiasko z roku 2015, dokázali postoupit ze skupiny. Čím přišla podle tebe, Jindřichu, největší změna u nich? No, to jsou dvě věci. Za prvé, já si pamatuju, když Angličani vypadli v roce 2015 tím šokujícím způsobem, tím smutným, nebo jak to říct, i když si to zasloužili doma, tak já jsem tehdy dělal rozhovor s Martinem Kavkou, bývalým trenérem a kapitánem národního týmu. On říkal, příští mistrovství budou úplně jiný, protože za Lancastera ty 4 roky udali obrovský pokrok dopředu. Už to nespoléhají jenom na to, že to tam Wilkinson nakope. Oni vyhrajou, začali hrát jinak, začali hrát víc rukama, je to rychlejší. Což se asi potvrdilo. Na druhou stranu, my jsme prostě Anglii neviděli vlastně hrát na tomhle mistrovství ještě s nikým silným, protože ano, hráli s Argentínou, ale Argentína hrála kolikátý minuty, 15. nebo kde to bylo. Hrála ve 14 lidech. Jo. S Francií nehráli a ten zbytek je taková jako povinnost. Mně se v tomhletom cyklu mistrovství světa ta Anglie začala pod Eddie Jonesem jako famózně. Vyhrála Grand Slam, pak vyhrála druhý Six Nations za sebou, byť jeden zápas prohrála. Ne, pak se to tak jako nějak trochu zaseklo. Jo. Pak byli pátý, že jo, ten strašný výbuch 2018. Letos na těch Six Nations taky jako nějak úplně nevokouzlovali, když dokázali ztratit zápas se Skotskem, kde vedli asi 38-0, tak to uplichtili. Takže já vlastně nevím, já Angličanům vždycky fandím, nevím proč. Myslím, že to je pod vlivem toho mistrovství 2003, kdy já jsem se vlastně začal zajímat o rugby tehdy na základě tohohle mistrovství, který oni vyhráli. Johnny Wilkinson byl takový jako... Přesně, Johnny Wilkinson přitáhl k tomu rugby spoustu lidí. Ale jako já věřím, že tu Austrálii dokážou ve čtvrtfinále udělat, věřím tomu, ale jako nejsem o tom přesvědčený, že jsou favoriti, protože já vlastně fakt nevím, jak hrajou. Nebo jako hráli dobře, to, co jsem viděl, ale ta Austrálie je přece jenom jiný level než Argentina ve 14. Ale taky má jako svoje nějaký neduhy Austrálie na tomhle mistrovství. No, myslím, že to takový jako souboj tým, který nejsou úplně ideálně naladěný, ale přesto jeden z nich bude semifinále. No, ta Austrálie má letos ale dobrý tým, vyzrálý hodně. Všichni hráči tam dospěli, obzvlášť to vedení vlastně v čele s Michaelem Hooperem, který mu je letos 27, který byl před těma 4 rokama jako mladík kapitán, ale teď už je to zkušený hráč, stejně taky ty hráči v útoku, takže já třeba na rozdíl tady od kolegy dávám víc šancí Austrálii, protože ta umí hrát playoff jako hodně, ty základní skupiny vždycky tak nějak odehraje, aby to měla za sebou, ale potom na to playoff a na ty důležitý zápasy se umí dobře připravit a myslím si, že s tím Anglie bude mít velký problém, i když Eddie Jones dokáže vymyslet příkusy, aby porazil soupeře. Ne, tak Marek samozřejmě rozumí rugby víc než já. Já bych si to možná víc přál. No jasně, samozřejmě. Samozřejmě na druhou stranu a Angličani dokázali přes Austrálii už dvakrát jít ve čtvrtfinále v minulých letech, by to bylo v těch letech, kdy to hodně kopal. Teda takže já bych dokázal nad nima vyhrát finále mistrovství světa. Když se člověk podívá na jejich zájemný zápasy v posledních letech v těch testmečích, tak jako nejsou ty výsledky vůbec špatný, ale to, že s nima minule vymetli v tom posledním zápase v roce 2015, na nich může ležet. No, já bych to pojednou přál té Anglii, protože co obecně já jsem si přál o toho mistrovství, aby to nebylo tak jako minule, kdy jižní polokoule měla 4 týmy v semifinále a vlastně to, na co se člověk těší na tu konfrontaci, jestli bude hrálo, tak jako... To se to podaří, protože hraje Wales s Jaskem, takže teda Wales z Francií, takže se to podaří určitě. Je to tak. Ale uvidíme, jestli to budou dál, ale se ty Japonci tam pořád jsou. No, ale ono, i u té Austrálie mi přijde, že to je taková ta věc těch opravdu jako nejlepších týmů. Já to pamatuju třeba právě z basketbalových šampionátů, kdy Španělé nebo Američani začátku nehrajou dobře, když Američani teď hrají v Číně strašně pořád, ale že ty velký týmy vlastně potřebují tu základní část na to, aby vlastně, že se umějí naladit na ty důležitý zápasy, to semifinále, finále, který čekají, že budou hrát, nebo že tam někde jako budou. A že vlastně ty týdny začátku toho turnajem slouží na to, aby se jako tak nějak dostali jako do tempa, do varu. Mluví tam hodně ty zkušenosti, kdy oni dokážou hrát víc ty vypjatý zápasy. A obzvlášť teď, jak jsem říkal, ten australský tým dozral vlastně věkem. A myslím si, že ta tíha jako toho těžkého čtvrtfinále pro ně bude jednodušší, protože Anglie má poměrně nový tým. Má tam hrozně mladých hráčů, který
úplně nemají tak mezinárodní zkušenosti, hlavně s tou jižní polokoulí a s tím rychlejším rugby, protože v Evropě se hraje pomalejší rugby, to si nebudeme nic nalhávat, založený na fázích a na rajový hře. Tady je to lítání ze strany do strany, to je obrovská změna, takže tam si myslím, že bude Anglie trošku kulhat, ale jak jsem říkal, Eddie Jones je chytrej, dokáže vymyslet spoustu kliček a figlů na soupeře, ale když jsme tady zmínili Wilkinsona, tak mi nedá říct, že Anglie teď nemá žádného hráče, který by uměl kopat, bodovat ze hry. A to ani ta útokovka, ani ta tříčtvrtka nejsou schopný prostě si připravit pozici na nějaký smysluplný drop, jeden, dva, tři dropy, kdy získají základní vedení a potom to dokážou udržet. Tohle to jim chybí a dlouho to asi nebude, protože Wilkinson byl jenom jeden. Pojďme dotáhnout to hodnocení skupin. Už jsme trošičku mluvili právě o skupině D, o Australanech. Tam to bylo také jako asi nejjasnější příběh Uruguay, samozřejmě, která se hecla proti Fidži a pak měla stejnou bilanci 1-3 právě jako Fidži a Gruzie. Wales a Austrálii si to rozdali o první místo, tak o to, co se ti líbilo na projevu Welshanů, spousta krásných diagonálních kopů, Dena Bigara a takovéhle ty věci, tak jak se ti líbily hráči Walesu? Welshani se podle mě přinesli v formu se Six Nations, letos vyhráli Grand Slam. Já tam vidím hlavně, že mají zejména devítky dál, mají vyrovnaný kádr prostě s dobrou zastupitelností hráčů, ať už je to Halfpenny, Liam Williams na zadáku, prostě přes desítku. Říkalo se, že jako není moc oslabení, když nehraje Enscombe, který prostě se zranil a bude Dan Bigger. Dan Bigger vlastně nedohrál ani zápas Austrálii a vlastně musel střídat kvůli tomu vypnutí od spoluhráče v zápase s Fidži, ale nastoupil tam místo něj Rhys Patchell a vlastně v té klíčové chvíli to bylo, on střídal, prohrál 14-17 Fidži a on šel vlastně kopat trestný kop z půlky hřiště. Jako prokopnul to úplně s přehledem a najednou prostě se Welshani chytli a ten zápas jako nakonec vyhráli. A stejně vlastně Patchell hrál výborně i proti té Austrálii. To znamená, že tam u nich jako není problém v tom, že by prostě vypadl jeden hráč a mělo to na ně takovej vliv, jako třeba, jak říkal Marek, jako na Iry prostě v tom. A jinak prostě já Welshaním fandím od zápasu o bronz před 8 lety, kde jak se v té beznadějné situaci proti Austrálii, jak se snažili o tu pětku prostě do té asi 88. minuty nakonec ji samozřejmě položili. Za to je pak oslovovali, že? No jasně, to bylo úžasné, že od té doby já Welshanům hodně fandím. To znamená, že já je proti Francii beru jako možná jako i většího favorita než All Blacks proti Irsku, i když pak mi to možná někdo mlátí o hlavu teda. Ale je to tým, který je skvěle složený, má tam spoustu osobností, mají výbornou třetí řadu prostě s Navidim a Tipurikem a dalšíma hráčema. Jako pro mě je to tým, který ukázal v té základní skupinách jako podle mě nejkonzistentnější formu, no. I když teda jako řekněme ten začátek proti tomu Fidžim teda úplně nevyšel, ale jak se z toho dokázali zvednout, tak ukázali, že prostě je to tým, který dokáže zvládat krizové momenty a může prostě jít daleko. No a druhý postupující Austrálie, už jsme ji trošičku probrali, že se nám to jako úplně všechno nezdálo, prohráli s Walesem, upracovaná byla taková i výhra nad Gruzií, kdy to taky jako nebylo úplně, řekněme, válec od začátku do konce. Jindřichu, je to forma na finále teda, nebo? Já jsem řekl, že doufám, že skončí ve čtvrtfinále, ale Marek je přesvědčený, že ten tým je takový, že může jít do semifinále, takže že může jít do finále, klidně já nevím. Já opravdu nevím, bude zvlášť na tom, o kterém asi budeme mluvit, o tom zápase s Anglií, což je asi z těch čtvrtfinále jako nejzajímavější pro mě teda duel, jo, jako s největším náboje. Mimochodem, že jo, po těch loňských skupinách, naopak potom na mistrovství světa 2015, po těch základních skupinách se zdálo, že Austrálie je jako nejsilnější, jo, že je tam nejlepší, tam je nejhezčí, jak by, a pak s nima ve finále, který bylo celý fantastický, ale s nima ten Nový Zéland zamet jako způsobem, jako rozdílem 3 desk. Takže uvidíme. Tak a poslední věc, by mě zajímalo právě, jak jsme se bavili o tom, že v tom světovém rugby jsou ty pozice favoritů od těch silných zemí poměrně dány a těch překvapivých příběhů se tolik nerodí. Tak by mě zajímalo, jestli někdo z těch účastníků, těch tradičních, jako Fidži, Samoa, Gruzie, kterým něco chybí k postupu, tak co to je a jaký třeba udělali progres? Nebo co jste si třeba u těch týmů jako všimli, že se něco posunul nebo naopak zůstává stejné? V mých očích ten rozdíl je pořád stejný. Dobrý tým nebo nejlepší týmy utíkají mílovými kroky, ostatní se snaží
zuby nechty to tam dostat zpátky, ale zmiňujeme Fidži, samou Gruzii, to jsou malé země, které nemají až tolik prostředků na to, aby se někdy dostali úplně do toho top vrcholního rugby. Samozřejmě bych tady ještě chtěl navázat trošku na ten Wales. Wales je obdivuhodná země, která ve světovém rugby v těch nejlepších pěti už je od 70. let. Na to, jak je to velká země a kolik je tam obyvatel, tak produkují úplně neuvěřitelní hráče a vlastně dostávají se do těch nejlepších společností na každém turnaji, takže před nimi já vždycky smekám a ještě si taky můžeme všimnout, že jejich hra je absolutně odlišná od těch evropských týmů, od Jirska, Skotska, Anglie, tak to je velký progres. Takže Walesu já třeba taky hrozně fandím na tomhle mistrovství, přejmu, aby se dostali hrozně vysoko a ty týmy z toho nižšího řádu si myslím, že v blízké době nemají šanci, pokud nevytvoří to, co vytvořilo Japonsko, že se dostanou klubově do nějaký lepší soutěže, zprofesionalizou to, nacpou všechny ty svý nejlepší hráče do toho klubu, který bude pravidelně hrát celý rok, ty hráči se sehrajou a pak můžou pomyšlet na nějaký úspěch. Japonsko to trvalo 8 let, poslední 3 roky museli udělat ten velký progres s těma Sunwolves a vyplatilo se jim to. Takže tohle je asi cesta, kterou nastolili. Jestli ty ostatní týmy k tomu budou směřovat, uvidíme. Tady Jindřich zmínil, že Japonsko moc nevidíme, ale on teď začal hrát takzvanou Pacific Nation Cup, kde hrajou týmy z Fidži, Samoy a potom Austrálie, rezerva Austrálie. Všechno vyhrávají, všechno to ve své podstatě válcujou, ale jenom díky těm zkušenostem z toho super rugby. Takže tam je strašně důležitý začít na té klubové úrovni, celý to tam srovnat a potom ty výsledky do toho národňáku dojdou. Myslím, že tam, pokud je o té evropské země, které se tady zmínili, Rumunsko a Gruzie, takže oni nemají šanci, pokud se nebudou vpuštěni do toho nejvyššího patra. Úvah o tom, jestli by Six Nations nemohlo být otevřený v tom smyslu, že by někdo sestupoval, někdo, no asi občas i ta většinou Itálie, ty tady byly, ale je to v podstatě uzavřená záležitost. Myslím, že i ta Itálie, když není poslední, že jo, a to se stalo asi třikrát za poslední roky, tak je to pro ní jako velký úspěch a tím je to vlastně zabetonovaný, to evropský rugby na dlouhou dobu. Úrovňový rozdíl je tam obrovský. Jsme viděli, teď Skotsko hrálo s Gruzí přípravu a to byla hra jen na jedno pětkoviště, kdy prohráli 10-50, 10-30. To byly výsledky, které absolutně napověděly ve své podstatě, že nemá cenu vůbec přemýšlet o tom, že by se v těch Six Nations něco měnilo. Tak teď samozřejmě přichází správný čas pro vás, experty podcastu, protože tu máme čtvrtfinálové prognózy, takže ten klíč je jednoduchý. Na co se těšit u jednotlivého zápasu, co ho bude rozhodovat a váš tip. Takže začíná Jindřich tím už avizovaným soubojem Anglie a Austrálie. Jsem teda proslulý tím, že vždycky parádně odhaduju výsledky voleb. Se netrefím ani u jednoho. Takže tady to bude podobný. Já myslím, že Anglie bude se snažit provokovat Austrálii, bude hrát hodně na jejich disciplínu. Myslím si, že a doufám, že to nakonec o nějaký 3 body nebo 5 bodů ta Anglie dokáže, takže se omlouvám anglickým fanouškům, že jsem je právě poslal domů. Samozřejmě pokud s tím třeba nebudete nesouhlasit, můžete vyjádřit i jako váš pohled o to i Marku. No, to Austrálie, Anglie bude bitva. První poločas určitě budeme svědky taktiky. Bůh ví, jestli padne nějaká pětka, budou trest nějaký, si myslím, v té první půli. No a v té druhé půli bude pak rozhodovat, jak to zvládnou ty mladíci anglický proti těm právě zkušeným Australanům. Tam si myslím, že se bude lámat ten chleba. No tak si ponechej slovo Nový Zéland, Irsko rovnou. No tak to bude zběsilá jízda All Blacks, kdy od první minuty nasadějí neuvěřitelný tempo, který nebudou stíhat vůbec. Si myslím, že takhle do toho vlítnou. Po těch 10 minutách asi uvidějí, čeho jsou Irové schopní a co umějí bránit a podle toho vlastně naplánují ty svoje útočení. Oni mají totiž neuvěřitelné množství možností, jak skórovat. To ostatní týmy mají jenom ve hvězdách, vždycky si říkají dostat míč na křídlo a to snad položí nebo něco podobného, ale tyhle ty hráči mají neuvěřitelné množství akcí a dokážou to soupeře tak přečíst a zdecimovat hned první půli, že pak už to jenom udržujou. Většinou All Blacks neotáčejí zápas, většinou jedou ten válec od začátku. Je teda vůbec něco, co můžou Irové udělat, aby jako doufali, že by. No, tak u nich určitě zvolit dobře kopáče, aby těžil z každého trestného kopu a snažil se to skóre co nejrychleji dotahovat. No a potom jediný, z čeho oni můžou těžit, jsou třeba protlačovaný auty, což já u nich vidím jako silnou věc. Tím se prosadili na minulém mistrovství, teď v těch předešlých sezónách, tak to by možná mohlo pomoct. Pochybuji, že se prosadí útokem. Repríza semifinále 2011 Wales Francie, o to. No, já už jsem teda říkal, že jako typu, že to bude jasně pro Wales. Od tohoto zápasu hráli spolu 8x, 7x vyhrál Wales, jednou vyhrála Francie doma.
Já jsem viděl shodou okolností zápas Six Nations letošních právě hraný na Stade France, kde Francie Velšany mlela úplně neuvěřitelně, celou první půli vyhráli 16-0, vypadal to na jasný zápas a nakonec poměrně v pohodě to s Velšany otočili v druhém poločase. Takže navíc je to tam o tom, že všichni důležitý hráči, kteří měli nějaké zdravotní problémy, ať je to Dan Biggar, ať je to Davies a tak dále, se uzdravili, takže budou jakoby, můžou nastoupit v té nejlepší stavě, který hráli s Austrálií, zatímco u Francouzů tam to tak úplně jasný není. A hlavně prostě ta hra Francie je vlastně stejně jako Anglii, vlastně nikdo neprověřil, protože oni s Argentinou, tam to byl takový zápas prostě, že tam mohl vyhrát dokoliv, tam kdyby prostě trefili Argentinci jeden trestný kop, tak ten zápas vyhráli, bylo to o dva body, že jo? Jo, o dva body. Pak jsme trápili víc než poločas s Američanama a s Tongou vyhráli o dva body. Jo. Takže jako ta forma jejich jako není nic moc, ale na druhou stranu... Takže může být až do finále. Může být až do finále, protože Francouzi jsou specifický tím, že vždycky jako vypadají, že jsou úplně na odpis a pak se z toho nějakým způsobem zpamatujou. Jako je trošku jako německo-fotbalový, ale... To tady taky vzpomínal vlastně David Kozohorský, vždycky, když jako jsou trošku rozhádaný a ta forma jako není ideální, tak jako nějakým způsobem dokážou prostě... Vyhovujem to, ale letos mají v mých očích špatnou fyzičku. Jsem viděl ty zápasy, tak tam jim okolo 60. minuty dochází benzín. Totálně vlastně. Právě proto i málem prohráli ten zápas s Argentínou, i když to vedli krásně. Myslím si, že na tohle trpějí, ale hlavně u nich jde o to, aby dali dohromady tým na mistrovství světa 2023, který mají doma. Teď samozřejmě pomýšlej na to, že chtějí postoupit co nejdál, ale ten úspěch teď není důležitý. Důležitý bude za 4 roky a na tom týmu je vidět, že před sebou má hodně práce ještě. No a poslední čtvrtfinále, domácí Japonsko je AR, vzpomínka na rok 2015, ta první senzace toho posledního mistrovství a teď v úplně jiném kontextu, v úplně jiném rozpoložení pro ty týmy. Japonsko, které bude mít za sebou v podstatě jako neuvěřitelnou kulisu, Jihoafričané zase jako zkušení z těch zápasů, tak co si od tohohle zápasu, pánové, slibujete? Já si myslím, že to Japonsko jaksi dosáhlo toho, co mohlo. Jo. Že jako porazit Iry a Skoty způsobem, jakým to dokázali, je obdivuhodný. Ale zároveň si myslím, že Jižní Afrika je ještě jakoby o krok dál. Jo. I v té formě, v který hrála, zvlášť před tím mistrovstvím. Takže já si myslím, že to bude krásný zápas, bude to mít jako velikou atmosféru, národní svátek, ale že vítězství Japonců bylo jako ještě další senzace, větší senzace, než když to vyhráli v té Anglii. Věřím teda v tomhle Springboks, že to urvou. No, asi souhlasím s tímhletím názorem. Já si dokonce myslím, že Springboks vyhrál poměrně vysokým rozdílem, protože Japonsko teď, když hrálo se Skotskem, tak bylo vidět, že muselo do toho dát hodně sil a potom už ke konci velice těžce odolávali tomu tlaku Skotska. A Skotsko na tomhle mistrovství nehrálo nějaký přesvědčivý rugby ve své podstatě. V úvozovkách nejhnusnější rugby hrál, nejnudnější. A přesto s něma měli problém a ty jeho frečení jsou opravdu někde jinde. Jak jsem zmínil, ještě mají spoustu hráčů, který nezasadili ani do hry, obzvlášť v tom útoku. A tam asi bude trošku problém. Japonci mají poměrně přestárlí ty hráče, který jsou naturalizovaní. V druhé řadě hraje 38-letý Novozélanďan, 30-letý kapitán, 35-letý kapitán, takže těch sil tam nebude moc a náhrada těchto hráčů je velice náročná, tak podle mě o 30 bodů rozdíl. Bohužel. Co o ta? Rugby je v tomhle tom tvrdý. Omlouvám se. Já se taky obávám, že, jako, že na nějakou další senzaci to úplně nevypadá. Přece jenom opravdu Japonci chtěli postoupit, dosáhli toho, ale opravdu jako Jižní Afrika bude najít její síly, i když třeba jako taky nehráli v té základní skupině třeba jako úplně top rugby, co jsou schopní, tak to čtvrtfinále je něco úplně jiného a myslím, že hlavně nedopustějí jako po druhý zase prohrát s Japonskem. No tak uvidíme, jak to dopadne. Samozřejmě to se dozvíme za pár dní. Na ČT Sport vám to všechno odvysíláme a pak si to můžeme třeba po mistrovství zhodnotit, jak přesní jste ve svých typech, pánové, byli. Já vám každopádně díky za vaše postřehy a vaši účast. To je z druhého vydání Rugby Focus podcastu k probíhajícímu mistrovství světa. Všechno. Připomínám samozřejmě,
že naše podcasty najdete na webu čtsport.cz, taky na YouTube, Soundcloudu, Spotify, iTunes a dalších podcastových aplikacích. Oslovit by vás mohly i naše další tematické podcasty, třeba o americkém fotbalu, basketbalu nebo cyklistice. Mějte se fajn a zase někdy naslyšenou.